Vítej v podcastu o šití a párání, ve kterém si budeme povídat o švadlenkách, které šily šťastně až do smrti. Já jsem Bára a vedu online kurzy šití kabelek a baťohů pod značkou Šijeme kabelky. Já jsem Lucka a šiju ty nejtočivější sukně na světě. Jsem velkou propagátorkou šití s projektorem a tvořím videa o šití na TikToku. Spojuje nás amatérská láska k šití, nadšení z nových látek, střihů a stejně tak párání, když zrovna nemáme den. Nebo spěcháme. Nebo přece budu číst návod, že jo? Nebo to stříhnu takhle od oka. <laughs> rádi si o šití povídáme, ale naše okolí už to nechtělo poslouchat. Tak jsme se rozhodli svým povídáním o šití obtěžovat už jen ty, které to zajímá a vytvořit kolem podcastu komunitu stejně naladěných švadlenek, propojit tvůrce i návrháře, amatérské švadlenky i profíky. V dnešní epizodě se mrkneme na to, jak je možné se naučit šít z pohodlí domova. Jaké jsou výhody a nevýhody online kurzu šití a jak vlastně přesně fungují. Pokud by tě online kurzy šití zajímal, já už zítra otvírám osmý roční kurzu šití, kde se naučíš šít nejenom kabelky a paťohy, ale taky svoje šití posuneš sedmimílovými kroky dál. odkaz je zatím tajný, protože otvíráme až zítra, ale hodíme vám ho tady do popisku videa, takže můžete na to mrknout úplně mezi prvníma. Uh. <laughs> Takový tajný do, no, ale tak otvíráme až zítra. <laughs> <laughs> takže, když se chci naučit šít, jaký má možnosti? Takže když se se naučit šít, tak buď, že jo, se to naučíš sama nějak, prostě pokus mail, videa, knížky, ale ono tam je těžký vědět, kde máš začít a kde máš pokračovat, ale tak je to varianta. Nebo máš možnost offline kurzu, nebo jakby klasických lekcí, kdy chodíš do, vlastně za nějakou paní učitelkou, někam do jeho ateliéru asi, kde tě naučí šít, což samozřejmě může být taky super, už ti to někdo ukáže, už víš, ale tady dole jsme našli už nějaký i výhody, nevýhody, tak pak srovnáváme i offline kurzy, online kurzy, k tomu se dostaneme. A nebo máš možnost se naučit online pomocí jakoby online kurzu šití, který jsou podle mě úplně geniální? Naprosto objektivně? <laughs> Myslím že to je nejlepší možnost, jak se naučit šít. Uh, to taky se zhrneme pozic. Takže buď sama offline kurz nebo online kurz. Já se přiznám, moje uh, oblíbená varianta je taky online kurz. <laughs> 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 Takže v čem je online kurz lepší, než když se to učíš sama z YouTube? Uh, jo, samozřejmě se můžeš naučit sama z YouTube, že jo, nekonečně videí, prostě. Ale problém je, že většina z nich je v angličtině. Velký problém u YouTube je, že ty videa dost často nemají střihy, takže ty si jakoby koukneš na video a pak zjistíš, že tam není střih. Stejně tak u Pinterestu je to opačný problém, že tam najdeš ten střih, ale už k tomu není ten návod. <laughs> Ještě tam máš jako popsaný střih, že si ho máš sama narýsovat a je to tam v palcích. To taky <laughs> nevím. <nelujem. laughs> Jo, jakože to prostě je, ano, jako strávíš nekonečně času tím, že hledáš ten správný střih a když už najdeš správný střih, tak k tomu chybí návod, nebo jakoby zabere to prostě strašně moc času, i když tak nevypadá, tak najít i jakoby správnou obtížnost, že jo, ty potřebuješ začít, pokud jsi úroveň 0, prostě začátečník, tak potřebuješ začít od těch nejjednodušších, že, když to přeskočíš a zase od složitějšího, tak to, myslím, že to nepochopíš, ale často se ti prostě stane, že tam je krok, který je nad tvoje šicí možnosti. Stejně tak u nás třeba u kabelek je velký problém s výstuhama, protože zahraniční výstuhy jsou jiný než český. A tam prostě pokud máš youtubeový návod, který je třeba z Anglie, tak oni mají úplně jinak pojmenovaný ty výstuhy, takže ty nevíš, jak máš, jakou máš vlastně použít v češtině. No a to i když si koupíš jako zahraniční střih. Já jsem si teď pročítala nějaký německý střih, kde to bylo všechno dopodrobna popsaný. Ale ty výstohy se jmenují jinak. A já jsem vůbec netušila, čím to mám nahradit. Spokoušela hmm. jsem se najít, jestli existuje někde nějaká, já nevím, tabulka, kdy je hmm. napsáno, co je tady z německý, nevím co, do českého v Lizelínu. A nikde nic není. Protože to ti nikdo nesrovná, protože nikdo nemá Kapiš, já, já nebudu psát do Německa, pošlete mi všechny svoje výstupy do, do, Polska, pošlete mi všechny svoje výstupy. To nemáš jak srovnat, protože to jakoby nejde. Je to těžké, no. A ještě je tam, u toho YouTube je trochu problém, že když se zasekneš, něco nechápeš, tak se nemáš jako kde zeptat. Ty můžeš napsat tomu autorovi do komentáře, dobrý den, já jsem to tady nepochopila v minutě 25, nechápu, co mám udělat. Tady jste to přeskočil, nebo tam máte ruku. <laughs> a ta klasika, že když tam třeba ruku před kameru a ty nevidíš, co tam dělá. Když to video má potom tisíce a tisíce zhlídnutí, tak ti vůbec no. nikdo neodpoví, protože jsou tam tři tisíce komentářů se stejnýma dotazama. <laughs> a když si vemu, jak já jako odpovídám na videa na YouTube, který jsem dělala před Čtyřma lety a jsou tam hmm. jen tak volně, tak to taky moc nesleduju. Hmm. Uh, co tam ještě podle mě u toho YouTube chybí, je ta inspirace a tak ví to, že tě to jako dokope. Tohle je skvělé u těch online kurzů, které jsou časově vlastně daný a ty víš, že máš ty dva měsíce na to, abys to prostě v těch dvou měsících došila, jinak ti ten kurz uteče a prostě tam chodíš, jako by tak nějak ti to mentálně, psychicky to donutí, to plnit s těma ostatníma. Nebo taky tam v té, že když jdeš v tom kurzu, tak vidíš i ty ostatní barevné kombinace, nebo vidíš, že ty holky už to mají splněné a ty ještě nemáš jo, to se, k tomu se ještě dostaneme vlastně v rámci těch online kurzů, ale tohle na tom YouTube prostě chybí. Člověk je v tom absolutně sám, jako absolutně sám a uh, nikdo mu nepomůže do toho tak jako hozený. Ten tvůrce to má většinou, že je ušitý na tom YouTube jenom jednou, nemá deset variant, takže nevíš, jak si to máš nakombinovat a jestli tohle třeba k sobě bude ladit a jestli to, co si zrovna vymyslíš, bude fungovat, tak jak si myslíš, že to bude fungovat. Takže za mě rozhodně vyhrávají online kurzy před YouTube. Ale když budeme porovnávat o, živý o, kurzy šití, takže ty offline s těma online, jsou tam nějaké výhody, nevýhody? U těch živých kurzů je trošku chci říct problém, ale že ti to někdo ukáže jenom jednou. A ty pokud jsi tak jako my, že, jo? že ti to někdo jednou ukáže, tak to okamžitě zapomeneš, nebo já to okamžitě zapomenu. A pak je ti blbý se znova ptát, že jo, anebo přijdeš domů a je to takový, aha, a jak to ta paní učitelka vlastně říkala, jak to, jak to jako vlastně bylo že je jako hrozně těžký si to přinést zpátky jakoby, domů, že je to super, všechno to chápeš na té lekci, ale pak přijdeš domů a to, aha, aha vlastně, jak, jak ona to tam dělala. Jo, a zatímco u online kurzu ty máš video předtočený ve svý členský sekci, prostě máš to video už nachystaný, pustíš si ho jednou, zapomeneš, pustíš si ho podruhý, že většinou je k tomu, ty přístupy bývají, já mám třeba neomezený přístup, jako by na smrti, <laughs> říkáme na dobu neurčitou, a někdo to má třeba na rok, na dva, ale to je jenom, to je furt to je dost dlouhá doba na to, aby si to video mohla pustit desetkrát za sebou, nebo prostě kdy, vždycky, když potřebuješ ten krok, nebo že otočíš po třetí tu kabelku a nemůžeš si vzpomenout na konkrétní krok, tak si pustíš ten konkrétní krok a kdykoliv prostě se k tomu dostaneš z mobilu, z počítače, kdekoliv seš, tak si vlastně můžeš na to kouknout, což je podle mě je jako ohromná výhoda těch online kurzů. To je skvělý. Já když se něco učím, tak buď to potřebuju pokazit a vidět, vidět kde jsem to pokazila, abych to pak mohla jako udělat líp. Což ale taky uh, je fajn, když uh, víš, když se můžeš jako podívat někam, kde to funguje. A nebo si to potřebuju zkusit aspoň třikrát. Protože když mi to někdo ukáže poprví, já fakt nevím po druhý, já fakt nevím. A s tím jsem bojovala třeba i v laborce, že mi někdo něco ukázal, a já jsem tu analýzu měla zopakovat a říkám, doprčit, doprčit, jak to bylo, kam se to dává, kde to bylo, kde ty věci byly. A to je podle mě to samý v tom šití. Jo, ale to je stejně třeba když vaříš, že jo, taky ten recepty vždycky vemeš zase, prostě zapomeneš, ne? že jo, tak prostě jsme lidi. <laughs> prostě máme hlavu jenom jednu, zapomínáme, no. Takže na tohle jsou ty online kurzy skvělé, že si to můžeš kdykoliv pustit. Pak je podle mě taky skvělý to, že třeba když nestíháš, nebo nechápeš, že to video si fakt můžeš jako znova opakovaně pustit, nebo se ti zbudí dítě, že jo, tak to pauzneš, pauzneš, když děláte jako zase uvaříš večeři, a pustíš si to, pokračuješ jak by tam, kde skončila, že nejsiš omezená. Že jo, ta lekce tam prostě jdeš na pátou, končí to v šest a nemůžeš prostě. Onemocníš, máš smůlu. Uh, ono musíš dítě, máš no. taky smulu <laughs> Když se č každý se hlavně učí úplně jinak rychle, když si vemeš třeba nějaký uh, lekce matiky třeba, tam je to dobře vidět. Teď uh, ty chytré uh, děti se hlásí, jako já vím, já vím, a ty seš úplně jako mimo a stydíš se zeptat, protože vidíš, že oni to ví. Jo, a říkáš jo. si, ne, nebudu se ptát, nebudu se ptát. A takhle to může mít někdo i u toho šití, že se stydí zeptat, protože to vypadá, že všichni ví, jak na to. A takhle si to prostě pustíš pětkrát za sebou pustíš to pomalejc, To je taky výhoda, když máš vlastně ty videa na YouTube, tak si můžeš zrychlovat nebo zpomalovat. Takže když je něco na tebe moc pomalýho, tak si to zrychlíš, když máš něco moc rychlého, tak si to zpomalíš, nebo si to pustíš víckrát, nebo to přeskočíš. Super. Jo, je to geniální. Jako, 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 čistě neobjektivně, ale myslím si, že v tomhle jsou prostě na to, aby se člověk naučil šít, je ten online kurz prostě úplně nejlepší. Tam prostě jsou samý výhody. Ty to zní fakt jako vypochlování, ale tohle, to, i to, že vám ta lekce třeba neodpadne, jste nemocní a teď vám chybí prostě nějaká lekce, jo? A teď už to jako nemáte jak dohnat, zatímco v tom online si prostě pustíte kdykoliv večer, nejdete spát, jak jste zvyklí, ale prostě koukáte o hodinu díl. Můžete prostě kdy... Ta flexibilita toho je prostě úžasná. Jo, že ty živý kurzy jsou třeba buď po práci, takže člověk je hotový z práce, ještě jde hotový na kurz nebo o víkendu, takže tím člověk zabije celý víkend. A takhle seš doma, jo, zrovna teď mám prostě půl hodiny čas, tak si třeba uděláš kousek a teď musím jít, nevím, uvařit, takže si jdeš uvařit, pak zase uděláš kousek. Můžeš si to takhle rozprostřít do volných chvílích a nemusíš to hrotit. Jo, to se mi taky hrozně líbí. A i já vlastně se hrozně vzdělávám. Já jsem na to jakoby zvyklá, pro mě je to teďka běžný. Vím, že pro někoho to může být úplná novinka, ale dá se prostě online se dá naučit takhle v těch kurzech jako prakticky cokoliv. Když seš v Praze, tak seš v pohodě, tady je všechno, ale když bydlíš v takový díře jako ty, sorry, tak... No jako přes, a to je asi důvod, proč já vlastně všechno se učím online, protože pro mě je nemožný někam jezdit, no. Ale jo, no, to je vlastně důvod. Já tady nemám prostě kam chodit, takže já se všechno učím online, to je pravda. Já jsem se učila, že fotit, manžel se učil na grafickém tabletu malovat. Čeky, ještě teďka se učíme zahradničit online, že nikam nechodíme, prostě máme se všechno doma. To výhoda. Tak jo, ještě jsem chtěla zpátky k těm offline kurzům. Online je geniální i v tom, že nemusíte nikam tahat ten stroj, anebo že ty offline lekce probíhají buď tak, že si svůj stroj vezmete a dovezete si ho na ty lekce, učíte se na svým, anebo je zase. Že se učíte na cizím stroji, který tam má ta paní učitelka, tam zase může být problém, že ten stroj je trošku jiný než ten, který máte doma vy. Takže vy se naučíte šít na tom stroji, který tam má paní učitelka, přijdete domů a on se jinak třeba navlíká, nebo prostě jinak, každý ten stroj je trošičku prostě jiný. Může být lepší nebo může být slabší, je to jiný. Takže takhle se doma učíte na tom svým, svým stroji, prostě vyzkoušíte si, co váš stroj umí a nemusíte ho nikam tahat, což mi teda tak přijde super. Jo, a spousta těch strojů se navlíká obdobně a tak, ale jsou věci, které fakt na každém stroji jsou jinak. Třeba knoflíkové dírky, některý to má automaticky, někde si to musíš nastavit, někde tam vůbec není ta funkce, takže si nastavuješ cikcak a jedeš. Naučíš se to na svém stroji a když si nejsi jistá, no, tak se zeptáš. A ono častokrát, o, ta lektorka toho online kurzu si to zkusila na víc strojích, tak ví, a, o, nebo třeba i má těch strojů víc, tak se může podívat, jo. A tak to by uměla i offline lektorka, to zase. <laughs> to je pravda, to je pravda to tady nechci takhle vidět. Já neříkám, že jsou offline kurzy špatný, samozřejmě to je taky super varianta se naučit šít. Jo, jako když člověk někam táhne stroj, je to těžký, já ho častokrát třeba převážím k mámě a tak. A teď, když jedu autem, tak je to bez problému, ale když jedu vlakem, teď v jedné ruce stroj, v druhé ruce, nevím, máš třeba tašku, do které si dáš látky. Nebo a v čem vozíš ten stroj? <laughs> Ty máš nějaký kufírek. Já mám tašku našicí stroj, tu nemám. Já jsem nikdy stroj nikam nevezla. <laughs> Já totiž jsem si koupila stroj z druhé ruky a byl v tašce. Ej, takže, takže, pokud byste jako chtěli někat, někam tahat šicí stroj, tak na to existují tašky, nebo si ji můžete třeba i ušít. Ale ona má tady dlen s nožičky dole a je vystužená a fakt se v tom ten stroj nebojím tahat. My máme takovou podobnou šijeme. Kurze, no. Vůbec <laughs> stejný tvar. Ale třeba na overlock nemám tašku a mám to vždycky v té krabici s těma polysterenama a je to strašný to někam tahat. To když někam je, jako když mám k mámě, tak máš jeden stroj v tašce, druhý v krabici a jedeš, jo? K babičce jsem si táhla, overlock. A to jste jeli autem. To jsme jeli autem. to bych fakt vlakem nejela, <laughs> teda. To je vtipný, to mě nikdy nenapadlo, jet vlakem se strojem. No. no, a pak jsem pak jsem si u mámy zapomněla, že uh, tu padá pedál jsem si tam zapomněla, takže mi ho posílala zásilkovnou. <laughs> Ty máš obecně problém s tím zapomínáním, že? Trošku. A teda pokud uh, si fakt uh, nejsem jistá, fakt to zvládne každý se naučit šít doma podle videa? Hele, myslím si, že jo. Nebo no takhle, já jsem se učila sama. <laughs> teda nebyly žádný online kurzy, takže mi to trvalo 15 let, Než jsem se naučila. To je možná výhoda toho online kurzu, že to zkrátí třeba na dva měsíce, to, celá jsem se učila 15 let ale myslím si, že to dá. Nebo jako mám už asi 15 absolventů, kteří jsou toho důkazem, že to fakt jde. A ty jsi taky učila sama, ne? Já jsem se taky učila sama. Já jsem se učila uh, hlavně podle YouTube videí a u některých věcí jsem bojovala, protože jsem koukala v angličtině, nevěděla jsem, jak se to jmenuje, nevěděla jsem, že skrytej zip, prostě, že existuje patka na skrytej zip a takový ty věci, které prostě oni udělají šup, šup, šup a je to. Ale vlastně ti to někdo neřekne pro začátečníky. Prostě neřekne. Jo, jo. To si myslím, že je super v těch online kurzech, že máš jakoby... Uh, při, uh, jak to řekne, ma, mm, máš tam toho lektora, který vlastně ti pomáhá v tom přítomném čase. Ten kurz trvá nějakou dobu. Třeba můj kurz trvá dva měsíce, tvůj myslím taky nějak. Taky dva měsíce. A po tu dobu tam máš podporu toho lektora. To znamená, že kdykoliv potřeš pomoc, něco nechápeš, nevíš, prostě zasekneš se, nestíháš, nevím, cokoliv. Tak tam prostě máš tu pomoc toho lektora, jakoby, že můžeš mu napsat, prostě mu napíšeš mail, nebo my máme přímo se potkáváme ve facebookové skupině, takže tam můžeš napsat a ať už ti, ostatní ti můžou poradit, tam asi vlastně vždycky jede skupina, my jsme teďka měli v posledním běhu rekordních 300 lidí, takže šlo 300 lidí najednou, takže prostě někdo může, tam vždycky ti někdo odpoví, jako vždycky se najde někdo, kdo je zrovna online a s kým to můžeš prodiskutovat, což je prostě úžasný. A máš tam, že všichni šijou to stejný, takže všichni se zaseknou na těch stejných problémy, že když ješ ty zipy, tak aha, ty, ty zipy mám z toho strach, jo, já taky z toho mám strach a ty vždycky najdeš někoho, kdo má jakoby stejný bojí se to no, stejného, nebo nej... nepovedlo se mu to stejný, co teď je v kurzu kabelky, to ještě holky nevím, jo? ještě, ještě tam nejsme, ale tam přijdu, tak tam je takový blbý místo, kde se hrozně často že ž... říkám žvejk, že se tam udělá, že ta vátka se tam prostě žvejkne v tom obloučku a prostě jak najednou vidíš, že se to děje i tím ostatním, tak je to prostě mnohem líp překonáš konáš takovou, takovou tu depresi z toho, že se ti něco nedaří, protože vidíš, to nedaří všem a že prostě, až to šíš na podruhý, na potřetí, tak už to pak máš lepší. Takže jo, já si fakt myslím, že se dá na, jako úplně, úplně jako s přehledem naučit domaší. Ono taky ještě každý má, jak to říct, jiný přístup. Někdo déš je a vůbec neřeší prostě a, a naučí se to. A někdo potřebuje přesný postup, prostě přesně říct, kde má co zmáčknout a ustřínout. A je to samozřejmě oboje v pořádku, každý jsme jiný, každý máme, jako učíme se jinak. A tohle právě tady ty rozdíly mezi i náma, ten online kurz celkem smázne, protože se může, ti, kteří prostě jsou rychlí, tak jsou rychlí, od čeho si to hotovo, ti, kteří jsou pomalí, potřebují tu pečlivost anebo nějaký jako postup konkrétní, tak si to prostě projdou tak, jak to je a zvládnou to. To je prostě geniální, no, že to tak zvládnou. A pak si to na tom vedou buď zrychlí, zpomalí, hmm. nebo prostě přeskáčou a je to vyřešený. Jo, takže si myslím, že to není, není jako problém naučit se doma. Co všechno si zvládnu ušít podle online kurzu šití? Všechno. <laughs> všechno. Hele, kromě našich, že jo, kabelek, baťohů, myším prostě rolovací baťohy v tom základním kurzu, cestovní tašky, obaly na notebook, různý pouzdírka, všechno. Tak, že jo, k tvým sukním, co ty všechno máš, sukně. No já mám sukně, hlavně mám tam i plišáky ve tvaru o, mikrobů a tak, ale pak jsou další kurzy, plavky, podprsenky, oblečení, samozřejmě, jo. Whitebooky. vlastně spoustu našich hostů. <laughs> Projďte si minulý díl, uvidíte, co všechno se můžete naučit čít online. Protože vlastně Verčastkaním učí online, Pandalanda je online, to jsme měli, živý střih jsme měli, karamelu, že všichni vlastně učíme online. Vzhledem k tomu, že nás tolik, tak si myslím, že to asi fakt funguje. <laughs> že to asi fakt jde. A hlavně, když máš třeba nějaký střih, tak se ho můžeš vytisknout na tiskárně doma, nemusíš s tím nikam lézt, nebo si to můžeš promítnout projektorem, nebo třeba můžeš i naučit, jak si to narýsovat a tak. Všechno se dá, no. Jako, já jsem z toho hodně nadšená, tedy z toho online vzdělávání jsem hodně nadšená, právě protože já třeba jsem máma malých dětí a nemůžu moc jako nikde lítat, Prostě furt musím být, že furt je tady mám za zadkem, furt musím být jako doma, tak nemusím, ale samozřejmě, ale, ale, jsem s má ráda, <laughs> i když člověk i rád zaleze a může si něco dělat. Je pro mě těžký prostě někam odjíždět, takže jsem strašně vděčná za to, že můžu se takhle učit něco nového a nemusím u toho nikam jezdit. Já zase nejsem úplně ranní ptáče a chodím do práce na devátou a když člověk jako začíná v práci pozdě, tak končí v práci pozdě, no a pak už se nikam nedostaneš, takže když hmm. to můžeš dělat doma, tak je to super. To je super. Takže to miluju. <laughs> Zkrátka dobré. miluju to. Jak přesně probíhá takový online kurz šití? Tak náš, on samozřejmě, každý online kurz má svoje specifika, že každý lektor si to udělá podle toho, jak mu to vyhovuje, jak si myslí, že to nejlíp funguje na ten kurz. Náš online kurz je dvouměsíční, my máme videa ve členské sekci, jak jsem říkal, už mají neomezený přístup holky, takže jakmile dostanete heslo, normálně se přihlásíte do své členské sekce, všechny videa, nebo nám si ty videa otvírají okínko po okínku, takže každý týden šijeme něco, což je geniální, protože to není na jednou tříhodinový projekt, ale je to rozkouskovaný po částech, takže jeden týden prostě šijem, znovu vám to tak hodinu, si myslím, dvě možná, když jste pomalejší, jo, že to není takový, jako že za ten týden ty dvě hodiny si čas uděláte a vzhledem tomu, že můžete kdykoliv, že nemusíte to jako ušít najednou, můžete v pondělí 4 hodiny, v úterý 4 hodiny, jo, a vyjde vám to, vyjde to, ne? <laughs> ne, ne, vyjde, to je <laughs> To neva, Prostě rozumím, že, že to můžete šít jakoby kdykoliv a rozptýlit si to v tom týdnu, jak chcete a není to tak velká časová nálož na jednou, což mi přijde skvělý a vím, že to ty holky pak líp stíhají, že prostě každý týden si ušijou něco a když už to máte rozešitý, tak vás to ten další týden donutí došit ten zbytek a hrozně dobře funguje i to, že jede ta skupina, že vlastně všechny ty holky jedou pohromadě, potkáváme se ve facebookové skupině, takže máte přístup i k tomu, co šijou nebo řeší ostatní holky a když najednou vidíte, že už oni už to mají ušitý a jsou napřed a vy ještě nejste, tak prostě to člověka dokope, to fakt jako došít. Takže vy, když ten kurz jako absolvujete, tak pokud se ho účastníte aktivně, tak je dost velká pravděpodobnost, že fakt to za ty dva měsíce jako došijete. Což u jakoby, některých kurzů, které nemají přímo tu podporu, takhle je těžké se k tomu dokopat. Tady právě u těch kurzů s tou podporou, to, že jede ta skupinka za zaraz a všichni dělají to stejný najednou, tak ta vlna vás vlastně strhne a donutí vás to ušít, což je jako výhoda, že vás to donutí, že to fakt ušijete. Když už si to koupíte, tak to pak jako se fakt naučíte. To je geniální. Takže jaká byla otázka? Jo, jak to přesně probíhá? <laughs> <laughs> Takže ve členský si videa a pak máme Facebookové skupiny a my se jednou týdně potkáváme na Zoomech, kde si takhle o tom povídáme. Vlastně takhle, jak se s Ludskou stej povídáme, natáčíme to, tak se potkáme s těma holkama v kurze, kdo má čas. A i se holky poznají, seznámí, odpovídají na nejčastější otázky, protože v podstatě všichni řeší to stejný nebo, nechá, nebo mají třeba problém s nějakýma materiálama, nebo se ptají, mají nějaké otázky navíc, jak by se dalo udělat něco jinak, nebo jim nevyhovuje velikost, nebo potřebují něco upravit. Tak to všechno se dá takhle probrat na těch uh, online setkáváních, jako naživo, to je taky geniální. A i to zvládají, máme i jakby důchodkyně, starší ročníky a ty to úplně v pohodě zvládnou. To není komplikovaný se připojit, dá se to naučit a je super, jako by to potkávání napříč generací, protože s námi šou studentky, maminky, pracující i babičky, máme vlastně průřez úplně vším, a je super, když se takhle potkávají a můžou si radit navzájem, že každý má trochu jiný vkus, každý má jiné zkušenosti, takže se tak jako navzájem radí já úplně miluju tu atmosféru tady toho. Jo, v prvním kurzu jsem měla asi 13 letou slečnu a asi 68 letou paní a jako je to hustý, že všichni si chtěli ušít sukni pro sebe. <laughs> to, to, je právě úplně nádherný. A ty všichni mají tu stejnou radost z toho, že to jakoby... A teď je skvělý, že to došijete, že jo? A ty... Já to zvládla, A teď se nemáte, že jo? Doma manžel, no, hezký, další sukně. <laughs> další kabelka. Ja, úplně to vidím. <laughs> a teď se nemáte, že jo? A ty má tu zkazí tu radost. Ale přitom, když to vyfotíte, hodíte to do té skupinky, vložíte to tam, tu fotku, ty ostatní holky mají hroznou radost, že vidějí, že jste to taky zvládli. Uh, navíc to i inspiruje ostatní, že jo, že vidějí jakoby zasínou, protože ty látky, které jsou, jsou úplně ne že každá ta kabelka je vždycky jiná, málo kdy se potkají dvě stejný, nebo sukně, nebo jen. Málo když se potkají dvě stejný, což je taky super, že vidíte pak různý kombinace, jak ta kabelka vypadá v jiných barvách, nebo třeba v jiné velikosti, nebo si to někdo upraví, dá si tam jinou kapsu, nebo nějak si prostě poupraví. Takže to jako úžasná nálož inspirace. Mně se hrozně líbí, že pak lidi kombinují třeba znalosti z různých online kurzů a že třeba se naučili ušít si aplikaci podle Pandalanda a pak si dají na baťůžek a pak si dají třeba i na sukni. To se taky viděla. Skvělý, to je super. Že, že jim to ladí všechno dohromady. To tak je taky vlastně jo. super, že si můžeš ušít všechno ladící dohromady. Genial. Takže a pak jsou lidi, kteří projdou víc kurzama, má třeba mým i tvým, a pak si šijou ladící baťužek, ladící sukni a je to skvělý, nebo kabelku, nebo tak. Mm -hmm. Je jako tohle, no prostě tohle mám hrozně ráda. Ještě si myslím, že aby to bylo fér, tak bychom měli říct nějaký nevýhody těch online kurzů. <laughs> Mně žádná nenapadá. Ta <laughs> nevýhoda je, že to prostě stojí nějaký peníze. Ale tak to stojí i ten živej kurz, jo? Mm, to je vlastně pravda. Ale tak třeba z YouTube se to můžeš naučit zadarmo, ale zase... Jo, oproti YouTube uh, videům, ano, je to, je to nějaká část, kterou musíme zaplatit. Jo. A pak si myslím, že nevýhoda, nebo nevýhoda je i to, že ti to prostě sežere nějaký čas. Že prostě pokud se upíšeš, nebo pokud si koupíš ten kurz, tak se upíšeš k tomu, že to prostě musíš. No nemusíš, že oni do tě nenutí samozřejmě, ale tak ty předpokládáš, že když si ten kurz koupíš, tak se to chceš naučit. Takže jsi ráda, že ti to někdo pomůže se naučit. No a že tomu prostě musíš obětovat nějaký čas, aby se to naučila. Že prostě samo se to nenaučíš. jako nepomůže třeba jenom kouknout na ty videa. Člověk se fakt musí sednout a prostě se to musí to ušít. Jako samo se to neudělá. A to si myslím, že taky je, jakoby, že člověk někdy má, třeba to dělá moje máma, ty doufám, že neposlouchá, že jenom kouká na ty videa a pak má pocit, že to všechno umí. <laughs> ale prostě víš, že to je jiný, když se na to koukneš a když si to fakt jako ušiješ. Možná nemám čas to prostě šít, no ale tak jako to jsi teoretik, to prostě musíš ušít, aby skápala o čem je řeč a kde jsou ty problémové místa, že ono je hrozně lehký se prostě kouknout na video a já, já prostě to chápu, nejvíc to musí jako ušít, takže fakt jako je potřeba sednout, vystříhnout si to, ušít si to, aby člověk fakt měl tu zkušenost a aby to fakt uměl. To fakt... A koukat na ty videa u toho, protože pak se tak jako proskrouleš to, že jo, my už, jak máme pocit, že jsme skvělí a úžasný a geniální švadlenky, tak si pak pustíme nějaký video a začneme, říká, jo, jasně, klik, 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 to zvládnu. A pak člověk šije plavky a zjistí, že to úplně není pravda a stejně si to video musí pouštět ušití, protože to celý zvrtá, že jo. no, to přesně se mi teďka taky stalo, teď jsem šila Mám sporek od plavek a mám se, se v tom tak zabotaná, že nevím, no. Myslím, My jsme to, to udělali obě dvě stejně špatně. No. Se, taky jsem frajeřila, frajeřila, jak to zvládnu, přece už jsem, to jsem si jedny plavky ušla, tak já to zvládnu už prostě. Nezvládnu, ale vím, že mám video k tomu a můžu se k tomu kdykoliv vrátit, takže to teďka odkládám do léta, že jo. se samozřejmě učím v létě. A to je přesně ta výhoda toho online, protože když to vidíš na tom živém kurzu, jednou si to tam vyzkoušíš a pak to prostě budeš zkoušet za tři měsíce znova já nevím, jakou máte paměť vy, ale já si to prostě nepamatuju. <laughs> no, ani já. Oni některé postupy prostě si člověk zapamatuje, ale některý jsou tak specifický, že to okamžitě zapomene. A pak se když to šije, tak se na to nespomene. No. A je to normální, prostě stává se to, že i nám s Luzkou myšem hodně, ale i tak prostě spoustu věcí poděláme, jenom protože se nám nechce koukat na návod, protože přece to známe, že? <laughs> Klasika. Jo. No, vlastně by mě zajímalo, co se o tom myslíte. Jestli vám online kurz přijde jako zajímavá varianta, nebo jestli preferujete živý kurzy, protože samozřejmě my jsme s Luzkou docela zaujatý <laughs> online kurze, vzhledem že je tvoříme a já teda i miluju se učit od ostatních lektorů. Mě to prostě, mě ten formát toho, že můžu si něco vzdělávat doma, strašně baví. Fajně to jako hrozně baví. Uh, tak nám napište tady do komentáře, jako co vám vyhovuje, jestli vlastně online kurzy vám přijdou dobrý nebo ne, nebo jestli jste se učili šít sami, nebo jak jste to, jak to máte vy. Nebo jestli máte nějaké otázky na online kurz. Hm? A nebo jestli jste už nějaký online kurzy absolvovali, tak nás zajímá jaký. Tak nám napište tedy do komentáře a my se budeme s váma těšit zase u další epizody. Ahoj. Ahoj. Tak nůžky do ruky a jdeme na to.